Christmas Eve, and I've still got nothing for you. Já vám přeju krásné dobré ráno. Dneska už máme sobotu a já teďko na ráno mám v plánu udělat štrudl. Potom bych chtěla předělat ten gauč a potom bych chtěla udělat nějakou práci. Takže doufám, že tyhle ty tři věci stihnou a jdeme na to. All I've got to give for Christmas is this. Já jsem vám chtěla dát doporučení na tohle indie rádio. Pokud máte rádi indie hudbu, tak tohle rádio hraje prostě 24/7. Úžasný písničky, já už jsem spoustu písniček našla díky právě tomuhle tomu rádiu a poslouchám ho už několik let, takže tip pro vás, pokud máte rádi taky takovou hudbu a vždycky je super, že tady máte i název té písničky, takže si ji skvěle vyhledáte, no já vám dám odkaz do popisku, abyste si to mohli pustit. Já si to pouštím vždycky takhle, když třeba vařím, uklízím a je to hrozně fajn. Tak já myslím, že štrůdl se opravdu povedl. Už se těším na snídani, ale ještě nechám chvíli vystydnout. Já jsem vám nakonec chtěla ukázat výsledek toho adventního kalendáře. My jsme to nakonec přidělali sem na tu nástěnku, protože jsem nechtěla kupovat delší nástěnku a tady tu mřížku tady máme na fotky. Ty jsem teda sundala a dali jsme sem ty sáčky. Bylo docela těžké to tam přidělat, protože ta nástěnka není rovná, má tam prostě ty různý mřížky tak nějak prostě křivě, takže jsme tam museli ještě dát takhle provázky, aby to drželo, aby se to tam dalo přichytit. A to teda musel udělat Filip. A jako musím říct, že není to úplně dokonalý, prostě takový, jaký si to představovala, ale zase na druhou stranu si říkám, vyrobili jsme to s Filipem a prostě má to Mikulda takhle od nás a to je asi to nejvíc, takže nebudu koukat moc na vzhled. Líbí se mi ty pytlíčky, ty krabičky, ale jako to umístění možná na příští rok vymyslím trošku jiný. Já jsem zase nechtěla, aby to bylo prostě naházený v tašce, ale spíš, aby to takhle viselo a Mikulda to měl na očích, takže už se těším, až rozbalíme první balíček a moc se mi líbí ty dřevěné čísla k tomu, to byl fakt jako objev v tom DMku, přesně to, co jsem scháněla. Takže tady vidíte výsledek a schválně mi dejte vidět do komentářů, co jste do pytlíčku nebo prostě do adventního kalendáře dávali dětem vy. Tak, já jsem se dala dohromady, udělala jsem ten štrůdl a teď jsem si tady ještě udělala kafíčko a chtěla jsem vám říct něco ohledně vlogmas, jak to vlastně v prosinci bude a jestli budou nějaký vánoční videa. Já jsem se rozhodovala, jak to teda udělám, protože možná jste si všimli, že já mám vlogy vždycky předtočený, tak abych to stíhala i na mateřský, když přijde třeba nemoc, když přijde prostě nějaká náročnější situace, tak abych vždycky měla v zásobě alespoň jedno video a strašně mi to tak vyhovuje, protože na sebe necítím takovej nápor, tlak a prostě vloguju, když mám chuť a je to úplně nejlepší za mě. Samozřejmě je tam zase nevýhoda toho, že ty vlogy jsou trošku opožděný, ale prostě bohužel tak to je a já jsem prostě ráda, že to takhle klape na tom YouTube, že jsem se do toho vlogování dala, i když jako není to úplně vždycky jednoduchý, času je málo, edituju si videa sama, takže jako rovnou vám říkám, že to není nic easy peasy. Každopádně jsem ráda, že už jsem si to tak nějak jako zajela ten rytmus a už je to vlogování pro mě takový přirozený a prostě vloguju, kdy chci, vloguju, když mám náladu, nenutím se do toho a ještě jak točím na ten mobil, tak je to úplně jako super, že nemusím tahat nikde foťák a prostě mobil mám sebou vždycky. No, takže to jsem vám chtěla říct, že hrozně děkuju, že mě podporujete v tom, jsem hrozně ráda, že vás tyhle ty běžný vlogy bavějí. Úplně jako
jsem si vědoma toho, že moje vlogy jsou prostě takový běžný. Nemám nějaký vlogy z různých akcí a prostě z různých cestování po světě, ale prostě mám takový obyčejnější vlogy, ale mě osobně taky tyhle ty vlogy nejvíc baví sledovat od dalších slečet, co natáčí na YouTube, takže zase si říkám, proč nenatáčet takový ty běžný dny, situace, který zažívá každý z nás. No, chtěla jsem vám ještě říct k tomu Vlogmas. Možná jste si všimli, že videa teďkon vycházely fakt často, dvakrát týdně. Bylo to z důvodu, že já jsem měla hodně videí předtočených, točila jsem na našich výletech, točila jsem prostě takový ty běžný dny a fakt jako mě to teďkon hrozně bavilo, takže jsem natáčela, takže vlastně jsem natočila vlog a když jsem ho ukončila, tak jsem začala natáčet další, takže jako hrozná paráda, měla jsem z toho fakt radost. No a těch videí bylo fakt hodně a říkala jsem si, že kdyby to vyšlo tak, jak to má vycházet to každý pondělí v 9 hodin ráno, tak prostě ty videa vycházejí až do konce roku, takže jsem musela dát dvakrát týdně, abych vlastně potom mohla navázat těma vlogma s těma trošku víc vánečnějšíma videama. A aby to dávalo smysl, protože asi by nedávalo smysl, kdybych teď točila vánoční vlogy a oni vycházeli v lednu. Takže jsem vám chtěla říct, že vlogmas budou. Úplně vám nechci slibovat, jak často, protože samozřejmě, když ty videa nebudu mít přetočený a budu natáčet, prostě natočím video a vydám ho, tak to pro mě bude takový náročnější. Ale řekla jsem si, že do toho půjdu. Vlogmas nebudou určitě každý den, jako jste třeba zvyklí u ostatních. Doufám, že aspoň udělám takových 5, 6 možná. Minulý rok vyšlo jenom jedno, první a poslední vlogma z tohoto roku, to si pamatuju, takže to jsem vám chtěla říct a doufám, že budete mít radost. Schválně mi dejte vědět, jak třeba často byste vlogma chtěli a kdyby měli vycházet a co byste chtěli vidět vánočního v těch videích, co třeba konkrétně by vás zajímalo. No a já jsem ráda, že už tenhle ten první vlog je takový trošku vánoční, protože prostě dělali jsme ten adventní kalendář, teď udělám takovou trošku víc vánoční a takovou trošku víc přírodní sedačku a vybavení na ní, takže na to se vrhneme za chvíli. No a já myslím, že jsem vám ani neukazovala, že vlastně venku je kopa sněhu, tak jdeme na to. Já mám fakt pocit, že jsem vám zapomněla natočit to nejvíc vánoční na tomhle tom vlogu. A to, že vlastně už od včera je takovýhle sníh venku, takže to je fakt jako krásný. Ale jako pro mě je to každý rok krásný jenom z okna, já to moc nemusím tu zimu, ale takhle musím uznat, že je to takový hrozně jako útulný doma a je to prostě taková romantika. Takže zahrádku už máme krásně bílou, no a teď jdu na ten gauč. Takhle máme sedačku aktuálně. Tady má Filip peřinu. Když spí vlastně na sedačce, protože jeho extrémně bolejí záda, takže tohle je jediný povrch, který mu vyhovuje, takže tady má peřinu na spaní, tady má deku a tady máme takovýhle přehoz, který patří na postel. Akorát já jsem neměla jinou deku, ale ta už bohužel nepřežila, takže jsem musela vyměnit takhle jako rezervní přehoz. A potom tady máme polštářek a mně se už vůbec nelíbí, jak prostě každý ten polštář je jiný. A nedává to moc smysl, je to prostě všechno úplně 8:55, různý barvy a prostě už to není to, co by se mi líbilo. Chtěla bych to trošku právě upravit, aby to k sobě víc ladilo, aby to bylo v takových přírodních barvičkách a nám sem ty nový věci z Pepka, takže a můžeme se na to vrhnout. Tady už můžete vidět výsledek. Podle mě to vypadá úplně skvěle. A přesně taková byla moje představa.
z těch polštářků, co tady byly, jsem tady nechala tenhle ten proutěnej, ten mi přijde taky takový hezky přírodní a že se sem hodí. A naopak mi přijde, že to trošku jako rozbije, protože ostatní polštářky fakt jsou takový obyčejný. A pak jsem tady nechala tenhle ten podlouhlej žlutej, ten mi taky přijde, že se sem krásně hodí. No a pak mám z toho radost. Nejenom, že pak jako skvěle jsem odhadla ten lněný potah, ten sem fakt jako sedí úplně na milimetr, ale tato stadika ta je tak příjemná, to fakt úplně Filipovi závidím, že po tím bude občas spát, protože to je něco tak neskutečně příjemného. Už se těším, až se večer zalezem k televizi a překryjem se tím. Líbí se mi, jak je to teď víc takový jednodušší, není to 9:05 a je to víc takový prostě upravený. Takže mám radost z výsledku. Schválně mi dejte vědět do komentářů, jestli se vám to líbí. A na to, že ty polštářky stály fakt tak málo, tak mi přijdou fakt jako moc pěkný a krásný. Tak my jsme se vrátili od našich uši večer a já dělám největší rychlovku k večeři. Teď jsem aktuálně na tom jsem závislá a jim to nejméně 3x týdně. Je to celozrnná tortilla z Actinu, je namazaná bylinkovou lučinou, je tam šunka, sýr, trošku mozzarelli, omeleta nebo míchaný vajíčka tam dávám, pak to takhle zabalím z každé strany a zapeču to jako toast. A potom to dávám s kečupem, se zeleninou a je to výborná rychlovka. Fakt to úplně zbožňuju. Možná to je takový obyčejný jídlo, ale já to teď fakt mám ráda. Tak a tady už je to i zapečený. Tak my jdem na to. Já vám přeju krásný další den. My jsme zrovna venku. Dopoledne jsme byli v herničce, protože nebylo hezký počasí. A teď jsme se vrátili a šli jsme ještě na chvíli ven, než bude tma. Tak jsem vás chtěla přivítat u dalšího dne. Mikulda ve svý kombinézce. My v zimních bundách, protože jako fakt už přituhuje. Bébé tam nejsou. Bébé tam nejsou dneska. Šli jsme se podívat teď na ovečky, ale bohužel tady nejsou. Tak jdeme dál a stavíme se ještě na hřiště. Večer, my jsme byli celý odpoledne potom doma, nebo spíš celý odpoledne, my jsme byli docela dlouho venku, asi
hodinu, možná hodinu a půl, byli jsme bez kočárku a Mikuldia ušel hrozný kus, takže jsme měli radost, že jsme se takhle vyvětrali a už jsem se ani nepřevlíkla do sportovního, rovnou jsem šla cvičit v tom, co jsem měla na doma. A zacvičila jsem se teďkom půl hodiny, tamhle na notebooku mi hrál nový vlog, který jsem potřebovala zkontrolovat, takže jsem si pustila nový vlog do pozadí, do toho jsem si pustila časovač a cvičila jsem u toho půl hodiny, ono to hezky vyšlo, protože ten vlog měl taky 30 minut. No a tamhle za mnou, tady už mám vánoční věci, které jsem dneska sehnala, nějaký balící papír a tak dále, ale to vám ukážu až zítra, až bude lepší světlo. Takže na to se můžete těšit ještě v tom vlogu. No a já teďkon si dám vanu a půjdu z té večeři. Dneska jsem dělala úplně úžasný zapečení cukety, tak recept určitě vyzkoušíte taky. Tady už jsme exportuje první vlogmas, tak z toho mám hroznou radost, že budou trošku takový vánoční videa a v tom videu vám ukazuje, jak dělám pro Mikuldu adventní kalendář, takže to se tady vyexportuje za 10 minut. Já to pak dám nahrávat na YouTube, ještě k tomu vytvořím takovou tu náhledovou fotku a budu to mít hotový. Tak tady už můžete vidět dnešní večeři, jsou to teda ty zapečené cukety. Tohle jídlo je moc dobrý, jednoduchý, zdravý. Je tam kuřecí mletý maso, rajčata, potom jsem tam dala fazole. Všechno jsem to orestovala na pan, mi naplnila cuketu, pak zasypala mozzarellou na posledních 5 minut a pekla jsem to půl hodiny na 200 stupňů. K tomu kečup, čerstvě žitný chleba a večeře je hotová. Ještě jsem dala zítra Filipovi do práce a my zítra s Mikim budeme mít oběd. Dneska máme další den a to pondělí 22.11. Mikulda teďkon spinká, Filip šel na 11. do práce a já jsem si teďkon tady zapla mobil, že vám natočím vánoční věci, co jsem koupila v Pepku a v Nanu Nana. Je to pár věcí, které jsem schánila a jsou úplně dokonalý, takže se těším, až to s váma budu sdílet a ukážu vám tipy. Ale ještě vám chci dát tip na rtěnku. Byla jsem v DM-ku před pár dny, to už je asi tak týden, ale zapomněla jsem vám ukázat tuhle rtěnku, kterou jsem si tam koupila. Chtěla jsem nějakou trošku takovou červeno-hnědou a tenhle ten odstín, doufám, že se to zavostří, tenhle ten odstín je podle mě úplně přesně to, co jsem hledala. Chtěla jsem něco trošku tmavšího teď na ty chladnější dny, protože se mi líbí, když nejsem takhle namalovaná a dám si právě výraznou pusu a zachraňuje mě to právě v ty dny, kdy se nechci úplně nějak extra líčit, ale zároveň chci vypadat trošku víc upraveně, takže sledujte. Fakt se mi hrozně líbí a ta rtěnka mě baví v tom, že je od Alverty, takže je to přírodní značka z DM-ka, fakt jako cenově dostupná. Ta rtěnka podle mě stála třeba maximálně 100. Odstín mám jaký? 27. Ta rtěnka je super i na takový každodenní nošení, protože já mám spíš pocit, že má texturu takového jako balzámu a je na těch rtech jako hrozně příjemná, lehoučka a vůbec jako nevím, že ji mám na puse, když se nepodívám do zrcadla. Takže hrozně fajn, doporučuju. Začala bych těma vánočníma věcma z Pepka. Já jsem tam šla pro nějakou dekoraci, která bude takhle z těch domečků. A když jsem tam viděla, že mají světýlka ve tvaru přesně toho, co jsem schánila, tak jsem to tam nemohla nechat. Ty světýlka byly za skvělou cenu, stály 120 korun a my vlastně pověsíme na, jak se to jmenuje, prostě na takovou tu tyč, jak na ní máme zavěšený závěsy, tak to tam takhle prověsíme, bude nám to svítit přes Vánoce a podle mě to bude úplně dokonalý. Potom jsem tam vzala nějaké věci na dárečky, na balení. Vzala jsem tam tyhle ty mašličky, takovýhle. Jsou úplně obyčejný a mají na sobě jenom červený tečky, takže to se mi moc líbilo, že jsou takový jednoduchý. Potom jsem neodolala těm mašličkám, který dám na stromeček. Moc se mi líbí, že jsou zase v takových přírodních barvičkách, takový jednoduchý. Potom jsem tam vzala takovýhle přírodní ozdobičky, ty se mi líbily jako na první pohled. Já jsem se totiž hledala na Pinterestu nějakou inspiraci na letošní Vánoce, že bych třeba i něco vyrobila a chtěla jsem právě koupit nějaký dekorace takhle v tom Pepku, nebo prostě něco novýho na ty Vánoce. Něco málo jsme kupovali pár let zpátky
Ale nemáme toho tolik, takže jsem si říkala, že se podívám právě na nějaké nové věci a právě jsem se inspirovala na Pinterestu a hrozně se mi tam líbily Vánoce, když jsou v takových jako přírodních tónech a k tomu je ta tmavě zelená, tmavě červená, takže to se můžete těšit, že takovou dekoraci budu tvořit, tak třeba se můžete inspirovat a zároveň budu i nějaké věci vyrábět, to jsem si našla, takže třeba v dalším vlogu. Pepku jsem brala ještě balící papíry, úplně jednoduchý, to právě třeba v kombinaci takhle s těma mašličkama, to bude moc hezký. Potom se mi líbila Pepku ještě tato taštička, já jsem si říkala, že taštičku určitě na nějaký dáreček využiju a právě mě zaujala tato, tak jsem si říkala, že si ji vezmu do zástavy. Ještě se mi líbily takovýhle ozdobný lepící pásky, červená, zlatá, zelená a stříbrná, takže to jsem tam vzala a ještě jsem vzala bíbě k Vánocům, takovýhle kožený postroj. Já bych vzala i embrýnce, ale embrýna to úplně nesnáší na sobě, ta má ráda jenom obojek a prostě kšandy odjakživa nemá ráda, takže jsem vzala jenom bíbě a ten stál teda 120 korun a je úplně jako krásný, moc mi líbí. No a poslední věc, co jsem brala v Pepku, tak byl tenhle ten koš a ten mě úplně trknul do očí, protože já jsem právě koukala, jak uděláme stromeček a my budeme mít takový menší stromeček, který vlastně ten spodek bude mít v takovémhle koši, tak jsem si říkala, že to je přesně ten koš, který jsem schánila. Já už se tak těším, až vám ukážu moji představu o té vánoční dekoraci, protože já se na to letos tak strašně těším, ještě jaký malej prostě už takovej, že víc vnímá, tak se budu snažit to trošku víc prostě vyladit do detailů. No a pak jsem šla do Nanonana a tam jsem právě se chtěla podívat na nějaký ty domečky, protože jsem viděla, že je měly ve výloze. Tak jsem tam šla už jako pro ně, protože jsem něco takového schánila. A tyhle jsou na baterky a dokonce i budou svítit, takže jako to bude moc hezký. A pak jsem tam vzala takovýhodle jelena, který ho Mimikulda rozbil, takže to ještě budu muset slepit. Vypadá teda takhle, až bude slepený. Prostě obyčejně takový jednoduchý jelínek. A vzala jsem tam takovýhle podtác dřevěný, fakt jako úplně nádherný. A říkala jsem si, že právě dám takhle jeden domeček, takhle jelena, až ho opravím. Dám tam větvičky, pak nějaký bobulky, mezi to svíčky a udělám takovej adventní věnek domácí. Podle mě to bude vypadat úplně nádherně. Tak jsem nabrala krásný takový mašličky. Uvidíme, jestli se to zavostří. Ano, takovýhle trošku ozdobný, ale přitom jako fakt hodně jednoduchý. Takže to byl mini haul vánoční. Já si myslím, že už nebudu kupovat vůbec nic, kromě těch větviček, stromečků a prostě takovýchhle věcí, ale co se týká balících papírů, tak to... Jo, tady mám ještě jeden, co vám neukázala. Ten je z Nanonana a právě se mi hrozně líbila. To mám ta kombinace. Jeden takový vzorovaný, potom jeden barevný a potom zbytek obyčejných. K tomu nějak sladím ty mašličky, aby to vypadalo hezky a podle mě to bude nádherný. Takže to bylo všechno. Ještě vám musím ukázat kytičku, kterou jsem dostala od Filipa, úplně nádherná. Takže ji tady mám v pracovně na stole. No a to je z dnešního videa už všechno. Já doufám, že vás další vlog má zbavil. Bude jich snad co nejvíc, budu se snažit, tak mi dejte vědět, jak vás tyhle videa baví. A třeba v jakém duchu budete dělat vyvánoční výzdobu, jak budete mít velký stromeček a tak dále, dejte mi vědět. No a podpořte mě lajkem, odebírejte můj YouTube kanál, sledujte mě na Instagramu a uvidíme se zase příště, tak ahoj!